We're back once again beside the St. Lawrence River here in Montreal for the Canadian Grand Prix. The event first moved to a variant of this track back in 1978. It was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever win his home race, and in whose honour the circuit would be renamed. It's a tricky circuit to tackle in wet conditions, with top speed still of critical importance down the long back straight. There are 2.7 miles and 14 corners overall on a circuit that in the dry can see average lap speeds of around 130 miles per hour. We'll be lucky to get anywhere near that today. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Stroll, and McLaren, and Perez, Sainz, Sirotkin, Hamilton, and Kevin Magnussen, Grosjean, Ocon, Charles Leclerc, and Verstappen, Ericsson, Hartley, Valtteri Bottas and Nico Hülkenberg, Alonso and Pierre Gasly rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Dobrý vás, já jsem F36 tady na dneska vás vítám na okruhu Žilovnova, jakožto sedmý závod čtvrté sezóny mé kariéry. Taky konečně se povedlo vzít taký dobrý kvalifikační výsledek a startuji z místa pátého. Měl jsem tady ještě zbyl, jsem měl pole position. A pokud si ještě jedno na počasí, tak pak by už měl všechno vysychat a pak už by si to jíšilo na suchých. Jednou doma střílem stro. A to jsem nechtěl. Tak, restart zase. Není to daleko do první zatáčky, jak nám hlásí Jeff. Ty vole, já jsem byl nervózní prostě. Byl jsem nervózní a z nervozity. Jsem těžil Ačko. Došlo ke kontaktu a já se posunul na třetí místo. Za dvojicí jezdů Ferrari. No na takových kontaktech to strašně kouže. Ale myslím, že i na konci plného sektoru tam došlo k několika kontaktů. Ale tady nezvládá nás mít smyka. Vrážím do zdi. Tady opatrně. No, teď já do mě dojel. Teď jsme se srazili. Dostal jsem hodování za kolizí právě s Danielem Ricciardem.
Velký Ado využívá funkci emisí slipstream. Ale zatím je jenom dojel. Dojet neznamená, že předjet. Oba tyto pojmy znamenají úplně něco jiného. Tak já se tady pokusil o útok. Tak jeden dvojce v něm Lenstro a Sergej Sirotkin. Sice najížíme do třetího kola, ale DRS kol nebude vůbec povolený kvůli tomu, že trať je mokrá. Dvojce Ferrari ujíždí a problém. Někdo odstupuje ze závodu a nebude to Fernando Alonso, protože ten byl na velkou startu a je to Carlos Sainz. Alonso v krajan. Uvidíme, jak se mu to stalo. Tady bohužel se to stalo tady. Čtvrté, páté, šesté, sedmé, osmé místo, jezdí na bodech. Technika. Zase bez varování a vyplání se vtuká. Check your MFD for a new strategy option. Gosh. Ne! Ty se snad už zblázil, ne? VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. A new strategy is available on the MFD. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending, wait for green. Tak bude snout, že fe, tak bychom počuji si mít navrhovat změnu strategie. Tak je vám potom Sirotkin, Stroll. Velmi neozdravuji, že fe, ne, keep current.
slicks. Let's hold on to the inters for a while longer. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. No, I'm not. You check on all photo. A tak, protože to hodně kouše namoklo. Chyba. What happened? Let me know you're okay. Fantastic. Two cars. Ten chváliš? Že tady se šutoval Daniel Ricciardo a já ještě to skýta taky. Sergej Sirotkin. On zavřel mi stopu. Bez za ní zbytečně dlouho. No tohle se není v plánu. Jaký smyk! A po pláze pořadím dolů. A Hamilton na mě vlazí. Parchant blbej. Já jsem si měl říct, kolik zase jsem dělal sirotky, ne? Zapínám všechno na mat, bátek mi spalivá. Odtlak režim. A ještě do mě vrazej do těch šampionů. Nic se mi nestalo s křídlem. Má. Smyk. A v boxech asi právě Lewis Hamilton, který do mě vrazil a já tady dostávám další smyk. A nikdo na mě zatím nevrazil. Smyk v zatáčkách 3 a 4. To si řečeno, čtyřka už je jenom dohra. Check your effort. What happened? Let me know you're okay.
Napadli pro mňa sektor, no jo. Ale kontakt se zdí. Naštěstí to neskončilo defektem. Bože, to už těsně. Třetí den na zrovince, no jo. Tak co se udržuje, ale ta trojice mi ujela. Tady na vnitřek, hezky. No co to je, Sergio Pérez, vyvedl? Budu mě prostě sešrotoval zase. Třeba se chvíli nové nejkežukové na 1924. Ale jsem si jistý, že to všechno bude zase plnat. Já jsem odlal křídlo. A velká milá úzdi šampionů. Pořád vedle mě. Co jste uzdi? Vole, já si udělal defekt. A ještě tohle. Když se zahledal okolím za křepa, to bylo 72 až 14. Jo, tomu se vůbec nedaří. Opatrně. Co se povedlo? The track's drying, the track is drying. Let us know when it's time for slicks. Check your MF. A teď schne. Protože já už na těch všechny pneumatikách nemám žádný grip absolutně. Zase jsme čtvrtá zatáčka. Jsi tady. Check your MFD for a new stop. Are you all right? Engine off, engine off. Is available on the MFT.
Major fan. Understood. Copy that. Big Gadilla. Would you have done that obviously? Check it down. A new strategy is available on the MFT. Major fair. Okay, copy that. This is Fox Bowser Major Fair. Now he's just on Virginia. We're going to choose a disciple. Check your MFT for a new strategy option. Prostě to pouze. Vypadá, že ty jsou tak opotřebované, že už nedrží. Tam se to přechodní a je to už skoro suché. A musí to všechno dohánit, byla to zkysím paliva a... Ale kdyby Glossa se tady dostáčí a já taky lepím později. Zkusím tady. A new strategy is available on the MFT. Tak co? Okay. Ale ne. Se mnou navázají asi... To nestihnu a What happened? Let me know you're okay. Zajdu do bo... Já zajdu do boxu, jas. A jde se mu taky šáhleklek. To zase varování zaklízí s Leclerkem. A skutečně... No to se rozhodl dobře, ale se si slyším. Go, exit now. We're racing on the exit. Ultrasovky. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Černou Luis jsem udělal Mendoza, či budu muset každou chvíli do boxu. Cože? Jak můžu mít ty časy? Tak si mohl získat. No tak je několika mi se ještě hodně mokrá. A přesto povolený DRS-ko. Ušel se to na double pit stop. A jeden z běhců zůstal na trati. A teď používám DRS-ko, abych to dotáhl. Ukázal je nějaký zrušený. Asi ještě tady.
Engine off, engine off. No, ještě si tady urvu. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Že můžu s tím odbovat, to jsme spadovat až do konce závodu. Petrnik školy na 17.836. A zkušuji ten poslední výlet už je v boxe, právě teď. Raikkonen se vrací na druhé místo. Sakra. No to jsem tračil. Ne tak. Tak moc mi kasláta to teda není. No nemutujeme, zatím co mě ještě Jeff tady otravuje. Tak to změnou strategie. Zase. Další časová ztráta. Nejte školy na 15600. Takže ujedu jen kým uvolaj Konenovi. A Ericsson má zase nějaký technický problémy. Takže nejte školy na 15227. Můžu kněž dívat. Ach jo, Jeffe. Ale já se vše nikoho neposunu, Jeffe. Že ty už blbneš. Tak už sklapni a
Hamilton je šikovný, že ten je na chvostu pole. Zase jsem svůj osobně nejrychlejší druhý první sektor. Mobilu. A tady se obývá těch obyváků. Svetlí další nejrychlejší kolej na 12.585. Je to podobězené, teď ty časy padají dolů. Už se blíží grip. Je to čím dál lépe přilnavější. Jinak 14.003. No, časy padají rozhodně a pokud bude ta čtyřka přede mnou bez úspěšně bojovat, tak je můžu dojet. Musím ale stále držet ty konstantní časy, konstantní tempo. Zde jsem myslel, že si výrazně opotřebují součástky a převodovku. A žlutá. A děti tu vám se vstyká. A důvodem je asi kolize v plný zatáčce. A její obětí je Marcus Ericsson. Alonso, Grosjean, Hamilton, Gasly, tady Magnussen, Ericsson tady. Tak jak se mu to stalo? A tady Kevin Magnussen. Mu tady zamšel cestu, ale... A to je výsledek. A tohle už je reálný safety car. Zase si získám baterku. Tak mi nás bude čekat sprint až... Můžeme jak dobrý budu tento sprint dokonat, ale dojedu. Teď už můžu žít v první šestku. Už dojeli, safety car.
Bardziej niestety do jej, że przedetniemy z mi. Ten dokładnie i kolonę przyjedą na dwie od Monaka. Usunuje to celé startovní pole. Přečíme pneumatiky zase. Čepnu na oddělení teploty. Safety car zajede do bloku na konci tohoto kola. Teď bude diktovat lídr závodu, kterým je Sebastian Vettel. Nás čeká dvoukolový split až do cíle. Takže jsem musel ubrat. A dostal jsem se před lince strola a Eriksson se stranovým polem nedojel nakonec ještě. To je co samozřejmě velká škoda. Tak a Stroll teďka využívá sílu svého Mercedesu v Ultraman za Williamsem. Takže nějaký škol 1.09, 338. A poslední kolo. Už nám ani nepovolí systém DRS. Ale ještě se musí brát útoku, budem se strolat. Tedy určitě na území na domácí půdě, já jsem zčel. Zatážky 8-9. Už jenom závěčná šikana. Vrážím do zdi šampionů. Já jsem naprosto excelentní zálečo šikanoval, nakonec jsem si byl pro šesté místo. Udělal jsem dobře, že jsem nezajel do boxu po safety car a ne na to ty hypersofty. A tady je vítězný tým Ferrari. Málo tak. Mají double, 43 bodů. A Sirotkin doprovodí červený. I červený.
na stupně vítězů. Tady Charles Leclerc, osmé místo pro něj. Takže prosím, co to je jako druhá bedna v životě ve kariéry. And they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. A tady Sebastian Vettel, vítěz závodu. Úplně si vedení šampionátu. A oba dva poskočí Maxi Verstappenovi. A úplně si myslí, jestli Dale nebude, nebo ne. Daniel Ricciardo. A zase prší. Jen to jsme dělali. Zase nám prší. Sice je to pohoršeně jedno místo. Čtvrtý Daniel Ricciardo, pátý se chtěl pojel spomně nakonec. Jak jsem říkal, šesté místo, Lance Stroll. Bodil na domácí půl, to je osmý, Charles Leclerc, devátý, jestli mám dokola. Brandon Hartley si dojel pro bod. Brandon Hartley boduje. Mimo vody mluví stále nový rival, Valtteri Bottas, stále Max Verstappen, Nico Hülkenberg, Kevin Magnussen, Pierre Gasly, Romain Grosjean, Fernando Alonso, Lewis Hamilton nakonec dvě zastávky v boxech, Ericsson měl tu smůlu, že mu hra nedovolila dojet safety car a jediný Carlos Sainz ten závod nedojel. A Wow, už se posunul na 7. místo, Lance Stroll zůstal 8. Sirotkin se posunul na 9. místo. Posunul se na chodu taky Charles Leclerc. A to se zbavil nuly. A v Protosu to se, jak vím, s takým McLaren posunul o jednu fíšku nahoru. Jak si myslíš, že to šlo? You're breaking all expectations. What's your secret? Jaké je moje tajemství? Už mě opět posmršit, tak zvolím, že to není žádné tajemství. Potřebuji dobré auto, dobrý tým. Do you think your close rivalry has helped you out this season? Myslím, že to došli týmovou práci. Zvýšení reputace pro McLaren. How do you feel the weather affected the outcome today? Změnilo to strategie, ale další zlepšení sportsmanshipu. You had a few bumps and scrapes today. Who would you say is at fault? Někdy se to času stane, bohužel to nemůžu zvolit, takže budučila se rozměnit zem sebe, neodpovím, nechci nikoho nasrat. Dobře. Tak ukládá se nám dva. A nakonec jsem těsně vyhrál rivalitu nad Fernandem Alonsem a také jsem ujel, jsem mu stál novému rivalovi, Valtterimu Bottasovi. To jsem také tlačil, abych vzal rychlejší kolo než Fernando Alonso. 882 vývojových bodů. Cože, u Force India Tesla vypadá co? A u nich byl také Tesla. We've received invitations to new historic events. Before the end of this weekend. Tak, do Francie by měl být hodový upgrade v oblasti. A ještě máme na jeden upgrade a to je tady. Šiška brzdového disku.
Není v té šance na to, že se to podělá. A to šasí by nás mělo vytáhnout docela vysoko. Tak a teď mě čekají poznámkové závody. Je to pořád to samé. Takže se s vámi po tom směru rozloučíme a zatím nasedeme.